chodí ulicema. Nikdo se neptá, kdo to je. Kdo ví, možná někdo rád by se ho zeptal. Dobrý den, pane, jak to jde? Zbírá smítka ze smotaných cigaret, a co mu uletí, večer obrečí. Pochytat ze vzduchu by je však nedoved. No co, to nevadí, bude to dneska tenčí. Rozdává pocity v podobě letáků, dát tích pět do schránky mu problém nedělá. Když začne kapat, koukne se do mraku, ouzdí všechny z mokromů v tašce IKEA. Pan nikdo chodí ulicema, nikdo se neptá, kdo to je. Kdo ví, možná někdo rád by se ho zeptal. Dobrý den, pane, jak to jde? Na silnici z obrovníku na lavici a krabici plechovici, sklenici láhev slébovici. Přijede siréna, odveze pána na stanici. Pan nikdo je někdo, je to velký šéf na ulici. Pan nikdo chodí ulicema, nikdo se neptá, kdo to je. Kdo ví, možná někdo rád by se ho zeptal. Dobrý den, pane, jak to jde? Pan nikdo chodí ulicema, nikdo se neptá, kdo to je. Kdo ví, možná někdo rád by se ho zeptal. Dobrý den, pane, jak to jde? Jak to jde? Dobrý den, pane, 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 jak to jde? My jsme kapela Jazzovec, na piano vám vždy a stále hraje Alžběta Bíbíl Hotová. Na bas kytaru dnes Michal Vančák. Trombón král Miroslav Nejdl. Pak tady máme samozřejmě saxofon Aleš Posypka Rybář. Bicí perkuse kachon Bob Zavřel. Kytara Jakub Kožela. Od mikrofonu se loučí Mirka Fanfulíková. Přejeme vám dobrou noc. Moc.